Pavle, už jsme si říkali, že vlastně e-mail je to nejcennější, co máme a že bychom si to měli co nejlépe zabezpečit. To znamená silné heslo, dvoufaktorové ověření. Ale proč je vlastně ten e-mail tak důležitý? No ono totiž k e-mailu se vám vážou ostatní služby, které jste si na něj registrovali. Většina služeb dneska chce, abyste jako uživatelské jméno použili vaši e-mailovou adresu a pokud byste třeba zapomněli heslo, tak si můžete kliknout na takové to tlačítko magické, zapomenuté heslo a na váš e-mail přijde nějaký požadavek na reset toho hesla nebo dokonce nové heslo jako takové. A pokud by se vám útočník do toho e-mailu dostal, tak vám může vlastně takhle poresetovat ty ostatní účty a získat k ním přístup. Mm-hmm. A je pravda, že vlastně částečně se i za tebe ten člověk potom může vydávat, protože jakmile má přístup k tomu e-mailu, tak asi není problém někomu poslat nějaký další e-mail. E-mail musí být dobře zabezpečený. Hodně z nás má svůj soukromý e-mail nebo více soukromých e-mailů a pracovní e-mail, případně ještě nějaké školní e-maily a tak dále. Je dobré tyhle ty věci oddělovat a na co bychom si měli dát pozor? Určitě ne dobré, ale potřeba to oddělovat. Pokud se budeme bavit o domácím a firmním e-mailu, tak představte si, že byste se zaregistrovali nějaké své soukromé účty na pracovní e-mail a následně jste dostali výpověď. Vy v té práci skončíte, vaše e-mailová schránka se zahodí, smaže, znehodnotí, vy se k ní už nikdy nedostanete a pokud byste zapomněli heslo nebo co vám cokoliv z toho účtu posílalo, tak se k tomu nedostanete. Jo? Pak je velký problém to nechat někde změnit. Navíc, často firmy mají nějakou politiku, kterou vlastně zakazují používání těchto z těch pracovních e-mailů k registraci do soukromých služeb. Je to třeba z toho důvodu, že spousta uživatelů používá stejné heslo k více službám a kdyby vlastně vám uteklo heslo, které jste použili na nějakém soukromém fóru, seznamce nebo něčem takovém s tím firmním e-mailem a shodou okolností jste měli stejné heslo nastavené do práce, tak vlastně přicházíte o tu firmní identitu anebo školní, cokoliv. To je prostě velký problém. Takže je dobré si to rozdělit. A opravdu soukromý e-mail, soukromé věci na soukromým, firemní na firemním, školní na školním. Co když třeba se rozhodnu, že si chci, já nevím, něco koupit v nějakém e-shopu, kde jsem ještě doteďka nic nenakupoval a možná, že už tam ani nic nakupovat nebudu, je to jednorázová záležitost. Mám použít osobní mail, nebo si mám třeba založit nějaký extra e-mail, anebo je nějaká ještě jiná možnost? Setkal jsem se s různými možnostmi, často to uživatelé mají tak, že mají jeden e-mail vyhrazený na tyhle nákupy, ale to je pak e-mailová schránka plná spamu. A pokud vlastně nechcete už na tom e-shopu nikdy nakupovat, existují takzvané dočasné e-mailové schránky, říká se tomu pětiminutový e-mail nebo temporary mail a díky tomu vlastně můžete použít jednorázovou vygenerovanou adresu, kterou pak vlastně na ní nakoupíte, uděláte tu jednorázovou registraci, přijde vám nějaké potvrzení, vy si třeba stáhnete fakturu a ten e-mail po zavření toho okna prohlížeče zmizí a už se k němu nedostanete. Ale vy to ani nepotřebujete, takže vám to nevadí. Mm-hmm. Odkaz na takové služby najdete v popisu videa. A velice často tím mailem posíláme hodně citlivé záležitosti, různé, třeba kolikrát tam jde i nějaká citlivá dokumentace. Je tohle dobré poslat jako přílohu, a nebo někdy je to třeba sken, je to velké, přílohou to neprojde, tak to hodně lidí třeba nahraje na nějaký ten server typu ulož to. Tak jak bezpečně posílat takovéhle velké objemy dat? To je zajímavá otázka. Existuje několik různých variant. Já osobně se přikláním k tomu, že pokud posíláte jakákoliv citlivá data, tak nikdy to nepatří na ty sdílené úložiště typu ulož to nebo něco podobného. Pokud se bavíme o nějakém domácím firemním prostředí, tak u toho firemního často máte nějaký Microsoft 365 nebo Google Workspace nebo něco podobného. U těch domácích služeb máte nějaký OneDrive nebo Google Disk nebo něco podobného. A vy vždycky můžete poslat odkaz na ten soubor a i tak, jenom když máte ten odkaz, tak ho buď určíte jednomu konkrétnímu člověku, pokud má u té samé služby účet, takže víte, že nikdo jiný to prostě neotevře, anebo, a to je podle mě lepší, se vlastně ten odkaz ještě zaheslujete, ty služby to umožňují nastavit si přístup vlastně k tomu odkazu heslem a to heslo pošlete druhým kanálem, typicky SMS-kou. Takže uživateli v e-mailu pošlete odkaz na nějaký soubor, ten soubor bude zaheslovaný, kdyby náhodou se v tom jeho e-mailu k tomu někdo dostal nebo kdyby to po cestě někdo odchytil, tak ten link jako takový nestačí, tomu uživateli od tebe potom přijde ještě SMS-ka, kdy bude nějaké 10znaké třeba heslo, ať to není těch 32 znaků, kterých jsme se bavili, to by bylo asi nepraktické, nějaké 10znaké heslo a ten uživatel s tím přihlásí nebo zadá to heslo, odemkne se ten dokument a může si ho stáhnout.
A já bych ještě možná připomněl, že u většiny těchto služeb, o kterých jsme mluvili, jde i nastavit třeba délka platnosti toho odkazu. Takže když se třeba posílá nějaký, já nevím, velký soubor, tak všechny tyhle ty způsoby zabezpečení můžeme využít, ale zároveň můžeme třeba nastavit, že ten odkaz nebude, já nevím, za 2 dny už platný. Určitě bych ještě jednou varoval před tím ukládat to na uložto nebo něco podobného. Když se podíváte na uložto a napíšete tam něco jako vzor smlouvy, seznam zaměstnanců nebo něco podobného, nejde tam spoustu zajímavých materiálů, plný citlivých dat. Takže opravdu berte to jako příklad, jak to nedělat.